Nyní se máme dobře, jenom ty jsi ožralý. Tak prase, dobytek, ale jsi ožral. Jsem poprvé dělal doma, já jsem si říkal, že ty krevety vypadaly nějak suspicious. Jsem si říkal, že asi nemají být zelený krevety, že jsem ještě neviděl. Hero PKM a MP5, nedoporučoval bych. Chickboy, co by si nám doporučil za loadout všem? Dobře, Kečino, co bys nám doporučil za zbraň? Dobře, escape, protože noob. Bony, co bys nám doporučil za zbraň? Odinstaloval vás drony. Let's go. Hrou nám kola Galo, to je true. To je true, to je true, to je taky. Galo jsem úplně zapomněl, to je open, když hraješ pro konice. SPR a AK Cold War? Jo, to je dobrá kombinace. Uzinu a Krka je taky OP kombinace. Krka? Krka? Jo, Bony si ty vole hitoval jako kot, ale já vždycky, když s ní hitnu, tak nám broke. Padá Davide. Co je? Máš nějaký divný len. Proč na mě řveš furt do píči? Jsi co mladší o dvě generace, kurva, jak drž hubu. O dvě generace. Děda, kurva. To je znám první světové válce. Přesně. Bojoval, no. No jo, Kečino na konci mapy, no. 2500. Ty vole, kam to hodil zase ten skev, kámo. Kámo, se mu je zase. Karka je dogshit, to be true. To be... Počkej, co ten to bylo? To be true? Jo, to be true. Hej, tady umězo a fuck 4 lidi. No, tak já přiletím 2000 metrů, let's go, kámo. Vole. Jsou a fuck tady. Ale Karka není takový dogshit, ty vole, třeba jako fakt musím říct, že všech boj, teda Bony s ní fakt jako hituje. Ale já teda miluji toho Pelingtona, ten Pelington je úplně, fakt úplně láska teď. Jo no, a prostě větší nesperko. Co se ti zrovna, co se tě ptal, když jsi byl AFK, co bys si všem doporučil za loadout? Perko? A to, já nevím, jak se jmenuje tam ta nová, ta SMGčka, jak jsem se tě teď na to ptal, to dává. 20. Jo, to jsem říkal, ano, že dává. Já jsem hrál, teď, nebo jestli chcete hrát AR-ko, tak hrajte to, to je taky hodně dobrý. Ramka. Ale jo, Ramka, no já jsem hrál Ramku a SP-ko a ono se to nehodí, protože ta Ramka prostě není na blízko, když někdo pušuje, tak je to fakt hrozný. Takže, dobrý, jo, super, bo. Ať jako, ať to píde, já mu dám. On kde je? Nahoře. Kámo! Já jsem to říkal. Já ale, on tam ležel prostě. Já to chápu. No, tak dobrý. Zase, on si prame to. Co pak bolí nos, tyhle bolí nos jak kokot, kámo, jsi se tam musel dát ty vole toaleťák. Pak mě vodí brýlí bolí nos jak kokot, kámo, že tam nevím, co mám dělat. Máte nějaký doma cvíře, mám Lucifera, no. Mě třeba z brýlí vůbec nebolí nos. Kámo, je hrozně. Jak ho nosíš brýle? Ty vole, moc často ne právě, jako nosím asi 3 roky, ale aktivně tak dohromady jako ve watch timeu nebo v nos timeu. Tak vole. Tak to jo. Tak co cokoliv, kámo, nevím, fakt bych to, jako nevím, tak třeba 14 dní, víš co. A ty brýle fakt nosil, co se řídka, ani v práci jsem je nenosil. Jo tak. Já to nosím asi tak 12 let, no takže. A jak to jsem si řekl. Jako full time, víš co, takže. Jo, takže jsi full time nos time, chápu, no. Nosič. Full time nosič. Full nos time, prostě. Full nos time, chápu, no. A je z toho fakt jako bolí, jako... Jo, hodím po schodech, tady budeš mít. Já ti to tady schovám. Děkuji, že jsi mi ho schoval. Nemoj. Protože jinak bych se nemohl vzít. Přesně, jinak bys to nenašel, viď, vole. Moje bys to hledal, tyva. Jsem jak fyzi, viď, jsem tě dal takový prank, vole, na Kečino děl koupit, co se toho pleba. Mě včera umřel PSI, tak to mi je líto, bráško, tak to je repeat. Aj, aj. To je stalo? Mě snajpli. Tak. Ne, já jsem skočil a tam se teda lampy, takže se mi neodevřel padák. Jdu takto upřímnou soustras, doufám, že to zvládneš. Chcete, hoďte mu nějaký srdíčka, nebo nějaký FK do četu. Bohu, nemáš armory?
A zvládni to, kluku, zvládni to. Děkuju. Už je na lepší místě teď. Auto, auto, auto jede. Vidím, běžím. Roluju to! Běžím! Tybo, jak to přišel na Valorant? Ale PvP, zdravím. To dělal, nebo? Já není dopadnou, kam sleduj. To jsou náboje do SMGčka. Vyřízka mi jede? Kauče, to proč takhle jezdí ty hráči? Proč se bojej fight? Je to hrajou na zonu, na Irona takzvaně? Ale zastavili. Tak bojej máš koupil. Náboje do SMGčka? Kápu. Hej, před náma, jo. Kamo, já myslel, že je před náma drop a to je ta červená cedule. Mě jebe nomad. Zaběnu dovnitř. Duster je prostě pošle. Bony, dělej. Enemy team is tracking your position. Helikoptéra. Já nám no, padá, padá, padá. Crack. Crack strašně low. Oh! Já nemám náboje. Tak to jsem rád, že máš ještě králíka. Tak dávej hlavně lásku králíkovi a soustři se na něj. Je basic. No, tak můžeš říct tady Kitchenovi a bude tady malý králíky. Na. Ne, nechceš mít králíky. Denied. Nechci. A to mi nábaj do snapy, nemám. Dobře. Dostal crack? Já nevidím. Co? A tady jsou schody? Ahoj, sáci. Čus, Páťo, jak se máš, chlape? Sorry, kámo, jsem se včera koupal a koukal jsem se na tebe a najednou jsem mi začal vybíjet mobil, ne? No a mě se vybil. Já jsem tě měl na streamu. Ty píše, nevidím, kámo. Sluníčko. A já jsem tě prostě poslouchal a položil jsem se tě, kámo, na hranvany. A mě jsem na telefon vypnul, more. Ty vole, jsem ale dostal instantní karmu, čest, ty vole. Je tady týpek u mě na schodech. Běžím, kámo, běžím, běžím, běžím. Na tady je u mě dole, běžel dolů. Jo, dolů? Běží dolů, běží dolů, bony. Vidím, tady proběh. Vyběh, vyběh, je vevnitř, je vevnitř. Ne, jo. Když vám vzal to auto, kámo. Prdele vole, já jsem neměl nabito. Timing. Hodíš mi náboje do snapy, prosím tě? Do skara nějaký? Denny, drž píču, kámo. Jsi fakt kokot pojebanej. Sorry, ale za to tě zjebu. Kámo, fakt. Prober se do píči. Jo. Jak jenom, jo. Páťo, ty vole, tak to je celá challenge, kámo. Bony? No. Já jsem umřel. Brino, hlavně, no, že jako mluvíš, skvěry. Kámo, že tam máš fighty, vole. Třeba jako nevím. Až tak, se to bylo schválně. No a proč nic neřekneš? To jsem tam bylo schválně. Aha, dobře. Kámo, Danny, fakt drž hubu, kámo. Ne, asi. Jebe. Zkus earhook na okulér, a okulér ti iritovat na smeně a nebude život smykat. OK. Hej, a to je to zase čurák. Earhooks. Na mě. Pošleš mi odkaz, když tak je bylo. No to je to tam. Jestli máš nějaké přímé nedoporučení. Greg. Kde? Nevidím. Greg. Zarám. Běží? Nemá armory? Já to kryju, ať... Dám. To nebude mít teammatey. Enemy UAV overhead. Auto jede. Ten udělal. Broke. Vystoupil. Nevystoupil, ale se pěcáš. Tak na mě, ty tak na mě.
Crack? Kaci, že jsem nedal knock, kurva. No, nevidím. Knock? Máš jich tam víc, máš jich tam víc. Nezalez, kdyby zalez. Down jeden? On mě, stanu mě, rushou mě. Ne. Ne, dobrý. Kamo, pak pojď, vole. Dál. Mě přijede! Nice, let's go. Nice, let's go. Danny, fakt nebuď tak toxický, ty vole, prosím. No, ty máš peníze většinu. Bejt Edgelord jako je dobrý v rámci možností, kámo, víš co? Tady. Aha, dobrý, no, já jsem pomalej koko, vymrdaný. Oh, jo. No, posral. Fire cell, kámo, se posral ze mě. Ježiši, no. Jo, dal ten mic, bro. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Čo to bolo, more? Já mám docela dobrý, jo, je jeden s tokarkou. Jak to vypadá, Bony? Dostáváš? Jednou jsem dávno, ty vole, mě viděl, jo. Jednou jsem dávno a dva mě rašou. Jo, dva. Dva mě rašou, jeden je down, teď ho zvedá. Už se asi zvedli. Je dostal. Měl mě ten down. Druhý down. Ten můj je dead. Knock. Okay. Jsi byl Neo? Přijďte mě. Já koukám. Jsou někde v tam za zdi. Já jsem jenom noknul za to zdi. Nahoře, běží ze zora. Ty po mě stane zrovna. Jsem to s tebou, co jde. Crack, je crack. Já jsem stanul. Nerozhodl jsem dělat. Stanul, no zase. Vyskočil, prosím. Dobrý vás, to přijde. Cluster, kečino. Kámo, mě to fakt zabije. Co? Je tam podel, kurva. Nice, Bony. Pojď jde snout, mám čtvrtku. Já jsem idiot, normálně. Víče, bude. Kámo, já dávám hrozný hlavy, ty s tím espertem. Já se ne... Kurva, se zapomínám, že se to, ten peling, ten posraný musí dávat dozadu ještě. Co? Počkej, co jsi udělal? Tak byl jsem tři lidi, vole, ani nevím jak. Chtěl pokouknout na to. Kamo, kde jsi ho dodělal, čipoj, nebo? Já jsem ho nezabil. Aha. Tady padá na 200. Jo, stříhá ho někdo. Máš armor, či boje? Jo. Tady jenom. Více. Doc. Jde tak tomu šopu, on mě může kopet. Díky. Jdu 3 na set, 3 loadout. Uvali na S-ku. Vyjdu peníze, Davide, já kopnu loadout. Cash here, take what you need. Jdu na to S-ku, tam budou ty, teda na 200, tam budou ty psi. Tam sám, jo, kupujem loadout. To mohu. Mě fakt mám buglou snipu ve zdi, hej. Se pojď pro tohle. Ty vole, třetě zvláštní. Že mi stejně, i přesto, že mám docela high killovky. A že dávám jako docela jako prostě high killovky, kurva. Tak furt mi padá to KDA rapidně dolů.
kupujem. Jako je pravda, že to jo, jako netrádí vlastně na to tak, kárečko, ale... Já vlastně tak, jako já už to taky neřeším. Já to řešil hrozně, že jo, ale já jsem kvůli tomu se časem. Tam u mě, dead jeden, nevím kolik, jeden dead. Nevím jestli víc. Něco jsem tam viděl, jo, leze nahoru. Crack. Down, down, down. Dole, dole. Nice. Já myslel, že vyskočí. Jo, on vyhybl, ale on, aha. No, jdeme to esko. Ne, tak my jdeme na esko. Target march, send it. Ty bolný nase. Kde se tu sebral, vole? Vevnitř. Tady bude za to už nějaké. Nahoře, nahoře, nahoře. To je všechno. Ne, ještě tady byl ten sniper, toho si zabili. Tyhle, on je ostrojeme u sebe doma, ne? Tady u mě? To je nějaký útok, ne ohňostroj. Slyšíte to? Jo, jo. Teď. To je nemaj, ještě teď mi vletí raketa do bytu, ty vole. Jako v Praze, jo, tak. V Praze ohňostroj, ne, okay. To slyším normálně od něj, vole. Mikráku. To slyšíte, ne? Že to slyšíte to? Jo, slyším. Že to slyšíte to? Asi jo, že? Měli trkači, no. Mně? Ty píčo. Kira hejtle, čet. Čo, abych chtěl jít večer, čet, úplně. Přede mnou? No. Do, já to zase snipe. Precision? Hlavně mě ne... Dole, dole, dole. Dobrý, no, tak jsem rád, že jsem to věděl, že to je strike. Kamu, bově to razí! On říkal, že jsem letí prostě. No, on se to nechazalo, víš? Má to tady tři. Má to tady ještě dva. Vyleče, to hrozně mi chybí, pičo, když jsem byl mladý a seděl jsem na náplavce a chlastal jsem tam do večera, ty vole. Ještě jenom, když jsi byl na náplavce a chlastal si tam? No, nedávno jsme tam byli. Toto plebany. To já fakt... Jak jsi myslel, že řeknu třeba před 10 lety, nebo? No, před 10 lety, jasně, před 12, ty vole. Tam vesní to, tam to fungovalo jinak. Já vím, vole, chci pičo... Kámo, ale v tom, víš jak tam byli, oni v tom, vole, v... Byly tam technoparty, kámo, technoparty. Na tom u toho, to není, jo, kámo, ne asi, já tam byl třikrát, že jo, nebo jako byl jsem tam třikrát, když to bylo. Já jsem tam byl dvakrát, no. Kámo, typy, kámo, ale to byly masakry, kámo, hlavně ty lidi tam, ty vole. Já jsem tam byl hlavně, když mi bylo třeba 14 let, že? Jo, tam to bylo ale cool as fuck, kámo. Takový zapadák, to je hrozná náhoda, ale kámo, prostě. Ty píčo. Pojď se mi na softball. Bych řekl něco víc, ale to není na streamu. No jasně, jo, si pobavíme potom. Ty boj, jakoby... Joj! Haha! Vzdušná síla, bráško. Já na tebe, já ti dám, no. Dej mu to, nebo se rozbečí zase. Přesně, to bylo. Bude zase chlastat a upije si k smrti z toho. Getáčku. Květinu, škoda, že tady nebyl, kámo, včera.
V Minecraftu si dá spadnej potion. Přesně. Jo, to včera, on se, on maj, čekuj, včera přitáhl, tak božral i na Discord, kámo. Já vím, oni mi říkali jenom. Jo, já ti to pustím, jo, potom. Ne, ne. Jak bylo, jak jsi přišel na Valorant, Filip na hrát do Statex, na tom turnaj, co podělal, nebo? Dobře. Kolik jich chtěl mě, ty vole. Lol. Pojď si napravo. Já jsem tam to nekl jedná. On už je zvedá někde tam. Tohle jsou tipsy. Tam jsou. Jo? Greg jeden. Idiot s pilou, ty vole. Pušuje mě, pušuje mě. To je tam další, jo. To brou, jeden vole. Krek, jeden je krek venku, napravo, tam vzadu. Tam vzadu, down, down. Jděte ho zabít, jděte ho zabít. Dead. Ten oper si hrozně OP, kámo. Je strašně OP. Jo, úplně neskutečně. Jsem to teď vyhrál jenom kvůli tomu, že jsem měl trackery, že jo, že jsem ho naviděl. Koupi, že jsem měl stopy, že jo. Kámo, ty stopy začal hrát hrozně moc hráčů, ale jinak jako overall. Když hraju nějak hlavou, když hraju nějak hlavou a nesnačím se to bezhle vypočtovat, tak i ty solo sklady dojdu zahrát. Hele, samolej v paneláku, když tam landneš, tak na střeše máš C-čko, který když defuzneš, tak ti padne karta. Tady běží. Knock. Knock, dva. Tady. To je jsem jednoho. Druhý jsem na kolo, on se zvedl. Nice. A potom nahoře v tom paláku. Kámo, my jsme úplně snipši, ne? Legit. Kámo, ten palenik ten hrozně baví, kámo. Já jsem se vrátil, jsem rád, že... Ty vole, jsem rád, že jsem se vrátil ke snipu. Kámo, já jsem dřív hrál furt SPRko, pak jsem přišel na karku. Jeden down. Jeden down, buddy. Pět lidí někde, dva sklady. Hra. Já čo? Kletil, jo? No. Další padnou za ním. To jako nevím, co znamená. Čtyři lidi, dva sklady. On se rezve. Down? Kámo, jak mi to vyžral? Na červený je někde. Na vysoký jsem dostal. Je. Yeah. To je poslední, ne? Dva sklady. Dva lidi, ne? Jeden je na červený. Jeden je ten last. Najděte ho. Vole, já myslel, že ho zazabil, ty vole. Bych se posral. Je to tady mountnu? Je hoří, hoří. Kečino! Let's go! Ty píču, dobrá kámo. Dobrou si poslal, let's go. Viděl jsi kámo ještě v jakém byl úhlu? Jo, nice. Bráško. Tyma jsme měli 14, 15, 14, 9. Takže všichni bude také neměl 15, bychom měli 60.